Dobrý den, mé jméno je Libor Němec, jsem společníkem v advokátní kanceláři Klacová & Co. A tímto bych vás rád pozval na videopřednášku, jejímž tématem je novela zákona o dluhopisech, provedená zákonem číslo 307 2018 sbírky. Proč byste měli shlédnout tuto videopřednášku? Tak dluhopisy, to je téma, které rezonuje v současné době i mezi širší veřejností. Překračuje tedy rámec tématu určeného výlučně finanční komunitě. Jak jsme mohli zjistit i z médií, samozřejmě dluhopisy představují flexibilní nástroj financování korporací, který obchodní společnosti a korporace čistě nefinančního, výrobního nebo obchodního charakteru využívají stále častěji k financování svých potřeb vedle tedy klasického financování bankovními půjčkami a úvěry. Tímto vás tady zvu na tento seminář, kde si něco povíme obecně o dluhopisech a o novinkách té poslední novely a těším se na shledanou.